jeden, tady to je náš soukromý freestyle. Já to už teda neumím, jo, tady to je týpek, to je úplně borec, to umí úplně všechno, to je týpek. Má tak něco a betle, můžeš to pozastavit, kámo? Jo. Kámo, nesvě a kapela, bož tu ta z mýho pera. Chápeš to, ty jsi prostě gay, není mi tu hej, tak mi toho povídej. Jo, myslíš si, že poslala ti holka dopis, kámo, je tam, smutný události popis, kámo, nechala tě, nechce tě už mít. Nechce tě to, kámo, dneska prdel umít, kámo, dneska jsi skončil, dneska jsem tě pomočil, dneska jsem tě rozmrdal, pojebal a posral, kámo, nemáš na L-ku, na desta, na ta proba, ani na metoděje, kámo, ukážu ti, kde jsou, no to kolo děje, čau, skončil jsem, pozastav to, kámo, nebo ti jednu, o, jsi borec. Ok, tak začnej. Tak jo, jsi na L-ku, na desta, nebo na toho, desta nemám. Tak já tě tu setka bojevám, doufám, že to pochopil, že se mě to bude zvát, a já tě tu budu dát. Dva, na sebe zmi, betli, který tě vymezí tady z pódy a smetli. Chápeš to, zamezí, rozmezí tu tvoji hnusnou spínu, cokoliv napáchovou policej tady hnusnej spínu. Doufám, že by ty si na místo sem chodit neměl. Chápeš to, ty by si měl jít domů a tam tu vezmi taky sebou, až to tady vezmeš, tak mě tady bojebeš. Tak doufám, že tomu rozumíš a doufám, že si myslíš, že mě tady slyšíš. Myslíš si, že mě tady rozesměješ, tak ti pojď, a teď ti pojď boje beje. Chápeš to? Myslíš si, že tady dostáváš hezkou rozpičku, tak mě pojď dát velkou slíčku. Chápeš to? Já tady nemůžu teď už betula, došly mi slovíčka, tak mě tady pojď pojídat. Takže kámo, už mi docházejí slova. Budu ti to říkat, dneska zase znova. Nedáš sloda, ani mě to děje, kámo, ukážu ti, co jsou to. Dneska galeje, kámo, teď jsem se zakýkal, proč, kde jsem píča, dneska jsem teď tu chtěl pomůžkat, jsi prostě gej, čále mi, hej, se opakuju, já to vím, že nesmrdím, smrdíš si prdíš, tady na záchodě a potom betlíš každýho, pozadu mi popředu, řeknu ti to takhle, kdy dala popředu, ty na to máš, každýho vybetlíš, každýho tady, co si myslíš, že ho nedáš, kámo, já ti dneska říkám, že tady to je stáž a ty na ní nemáš. Radši vám, že držíš tvoje domů, a čeká maminka, dělá ti řízečky, ty je sežereš a budeš zlucej, jako, budeš rád kratičky, budeš jako metoděj, budeš si na tohle čeltovku, až jednou budeš mít, dám ti rapičku, takže jsem skončil, nechci, aby tady to někdo viděl, chápeš, to moc mi to nejde, už jsem toho hodně zažil, a dneska jsem něco požil, nějaký alkohol, nějaký tvrdý drogy, tady budu ti říkat, že jsem z tebe dneska drogy. Jdi pryč, ne, ty jdem.